Takže můj oblíbený tón a mur a potom hned udaj, kudaj, dej, daj a pojďme na to. Jednou takhle s Tondou Ticem vecem řeči o roku zrajícího, jak pozdní sběr 80 půl roku. Oho. A solo! Každé kytary jsou vibrace, je bez konce masturbace, když chlap hlasem ženy vyje, ta žena pak nije. Ona nije. Příliš starej na rock'n'roll a mladý na náhlou smrt. Mnoho tónů jsem už slyšel všude tam, kam jsem se vrt. V uších už mi zněly bubny, duněla africká zem. I gejša drmkala, sitár golem vetkl v čelo šéf. Oh. Do publika občas navlít, člověku se uleví. Nemusí to být hned kyblí, stačí do polobotky leví. A tak říkám hráčům roku, je třeba se vyvíjet, zpívat do kroku v pevném bloku, kytaře krky rozbíjet. Oh.